A omylem jsem si to vypnul, já jsem si nastavil, abych, ještě si to musím dát na minus, na lomenici, mám na zastavení streamu. 51. Jo, musím zapnout zvuku hry. No tak, pojď sem. Je tak rychlý. Zdroje, nevím, jestli tam něco. Jestli se mi nevypnul zvuk. Vám, že ne? Tak, to už vyšlo. To mě to trošku pálí o oči. Inventář tady. No, ještě o to vyho. Lekce, au. Že bych si... Já mám blbý sluchátka, vážení. Tyhle ty nemám odpojené, jsou bluetoothka a můžete to propojit i kabelem, jsou super. Dali jenom 4 kila. Tak, teď už by to mělo být dobrý. Řekněte mi, napište mi do chatu, vážení, jestli zvuk vyhovuje, anebo ho mám přidat ještě. Díky moc. 450, Lorde, no. Ups, a je dole. A je dole, já to musím vyřešit nějak jinak. To je, když máte velký stůl, no. Teďka zase nevidím na chat, ty kráso. Ale jo, moment, já si to nechám svítit, doufám, že to nebude pálit o ledky. Zezadu. Už je moc tmavý. Tak co tam zase ještě je? Bohužel teďka to lépe nevyřeším. Je to stále řve do uší ta hudba, já ji jdu stlumit, jenže teďka nevím, kde je setting. Já už to vidím, už to vidím, už to vidím. Zeky, nepřijmout. Alias. Zelda. Tak. Promiň. Já ti to ukážu a ty mi to poustni, pošli. Tady máš moje ID. Máš tady, jak jsem. Takže žádný problém. Akorát problém je s bojí židlou. Ach jo. Klesá a klesá. Já se nebudu dívat, vážení, zase co padne. Půjdeme přes Discord, no, já vypnu tady komunikaci. Takovina! Jednodenní. Co to je? Helma. Jo. Takže ještě jsou tady nějaký sub creator.